Je dobře, že máme úřad na kontrolu financování politických stran, protože férové demokratické volby jsou zásadní. Ale ten úřad musí fungovat, musí kontrolovat a to se dneska neděje. My dosud nevíme žádné výsledky těch dvou zásadních voleb, sněmovních a prezidentských. Zdá se, že žábou na prameni je předseda tohoto úřadu, pan Weiss, který brzdí činnost tohoto úřadu a proto ho Transparency otevřeným dopisem vyzývá: pane předsedo, kdy ty výsledky přijdou? Úřad stojí 35 milionů korun ročně a my potřebujeme vědět, že demokratický férový proces je zajištěn.